I'm waking up to ash and dust. I wipe my brow and I sweat my rust. Ahoj dámy a pánové, mé jméno je Rošnovák Mety a já vás zdravím u mé recenze na 3D Items Mod. Ano, 3D Items Mod, neboli 3D věci. Co ten mod dělá? Jak vidíte, přeměňuje 80% itemů, nejsou ještě všechny hotové, je to ve vývoji zatím. Tak možná v době, kdy se na tohle video díváte, tak už je to všechno hotové, ty itemy. A dělá většinu věcí 3D, tady mám pár příkladů, například hou, lopatu, když se pohnete z třetí osoby, jak to vypadá. Potom to mám dvakrát lopatu, meč. Tohle je rybářský prut. Poušny. Maso. Pak když tady vyberu nějaký libovolný item, třeba rybu. Tak vidíte, ryba je taky ve 3D. Je to takový další vizualizační mod, který jsem vybral, který by se vám mohl líbit. Supplingy myslím ne. Jo. Supplingy ne. Torč teď nevím, torč taky ne. Vím, že skoro všechno jídlo. No, třeba chleba. Pak tady máme jídlo. Jabko. Zlaté nugetky. Vím, že jsou ještě. Třeba myslím, že cihly. A cihly, jo. Nevím, proč mi nejde dolů. Aha, no vlastně ono dolů asi toho víc už není. Tady ironové. A i když ty itemy zahodíte na zem, tak jsou takové 3D na té zemi. Je to docela husté. Myslím si, že tenhle mod by se vám mohl líbit. No, zrovna tu torčka, ne? Takže je to trošku takový rychlejší mod. Recenze. Brnění, tam nic na nich upravené není, ale něco tam ten cápek, co to dělá, chtěl upravit. Můžete to sami prozkoumat, je to tam, když rozkliknete stránku v popisu, je to tam ukázané přesně, co za všechno itemy jsou 3D a které ještě nejsou. Takže to tedy vše, doufám, že se tato recenze modu líbila, nezapomeňte dát like, popřípadě odběr, pokud nemáte. Mé jméno je Rošnovák Mety a se s vámi loučím, čau.